lidičky, já jsem Dediler a vítejte u mého nejnovějšího unboxingu sběratelské edice Fallout 76 Power Armor Edition. Tuhle edici jsem zakoupil na Slovensku na poslední chvilky v obchodě Game Center, jsem strašně rád, že jsem to u nich chytl. Poslali mě zdarma za to klíčenku k objednávce. Dostal jsem nakonec i od nich tričko, volali mi asi pár dní po objednávce, jakou chci velikost, což mě strašně potěšilo, protože se mě to nestává běžně, aby nějaký obchod vám přímo zavolal a zeptal se vás na velikost trička, že vám to chcou poslat jako dárek. Takže super, já vám tady takhle ukážu, ještě nechám na stole, proč ne, vypadá moc pěkně. No, k ty příležitosti jsem si koupil zarámovaný plakát na Gemlery, ty helmě, protože si myslím, že právě to bude vypadat pěkně, když to mám k tomu. A rovnou, když jsem si na Gemlerách kupoval vlastně ten zarámovaný plakát, tak jsem si tam koupil jejich nový leakbox Nejistá budoucnost, kde byla taky tématika Fallout 76 a padla mi z toho tahle úžasná falloutácká čepica. Já jsem před chvílou právě dotočil video toho leakboxu a řekl jsem si, že vám tu čepicu, když tak byste chtěli, klidně daruju. Takže si o ní napište a klíčenku Game Center mile rád taky daruju. Napište si o ní a není problém, domluvíme se. A rád vám udám. Já to tady odložím a myslím si, že bychom se teďka mohli už vrhnout na ten zlatý hřeb večera. Ještě než se na to vrhneme, přišlo mě vlastně teďka taková zajímavá věc. Došel jsem na poštu a paní poštěčka, máte tady balík. Já říkám, super, co jsem to dostala, uvidím nálepku Sideshow. Já říkám, wow. Takže pro sběratele soch a muzejních od firmy Sideshow dostal jsem tady takovýhle dárkový balení. Proč jsem ho dostal, absolutně netuším. Udělal jsem si u nich jenom dvě objednávky, ale po otevření jsem zjistil, že od nich dostávám 250-dolarovou slevu na příští nákupy. Což jsem měl hroznou radost a po otevření jsem nejenom zjistil, že i uvnitř je artbook, jak to vypadá v studiu Sideshow. Takže z toho jsem měl obří radost, že se vlastně můžu podívat na jejich výtvory a vlastně kdo tam na čem dělá, kdo dělá grafiku, kdo dělá ty návrhy, jak vypadá jejich studio, jak to prostě montují, ty sochy malují. Opravdu jako zajímavá věc, nevím, kolik z vás to jako obdrželo tady tu věc, ale já jsem za to strašně rád. Takže tohle ono. A k tomu právě jsou tady, když ukážu slevové kartičky, já vám to můžu ukázat, protože kódy jsou napsané na zadní straně, takže si vlastně jednotlivě podle toho, jestli chci třeba Court of Dead, nebo budu si chtít koupit obraz, nebo budu si chtít naskladněný sochy, anebo prostě něco většího, tak podle toho mám slevu a samozřejmě nesmí chybět i odznáček Sideshow. Za tohle mám obrovskou radost, že mi tohle poslali, protože si myslím, že to moc lidem u nás neposlali. A pokud jo, tak mi napište, kdo všechno z vás to dostal a jestli někdo z vás víte, za co jsme to dostali. Jestli to rozesílají jenom tak prostě jako dárkový balení, tak je to stejně furt krásný. 250 dolarů, sleva je docela dost a už teď mám udělanou objednávku u nich za to. No, ale my se můžeme vrhnout na ten zlatý hřeb večera. A to je unboxing Fallout Power Armor 76 Edition. Má obsahovat nositelnou přilbicí T-51B. Má obsahovat i další různé věci. A my se na to teďka podíváme, co tam bude. Takže sundáme vrchní přebal. A můžeme se na to postupně vrhnout. No, já to asi zhodím dolů, abych to mohl odseď vytahovat. Tak po otevření na vás vypadne návod, vlastně, jak helma funguje, co všechno umí, kam se umisťují baterky. Já už jsem to dopředu vyzkoušel, abych tady v tom netápal, protože jsme včera s CzechGamerem měli stream na Slovensku v Malacky a hráli jsme si tam s tím trošičku. Klidně mrkněte na Facebook CzechGameru a podívejte se na to. Já jsem tam udělal kratulinkou unboxing a teďka vám to ukážu trošku detailněji. Takže po otevření na vás vykoukne nejdůležitější věc sběratelské edice a to je samozřejmě hra. Mělo by to být. Je to sběratelská edice hry, takže by tam měla vždycky být hra. Tak, hra je ve steelbooku, embosovaným steelbooku, opravdu moc pěkným steelbooku. Vevnitř je samozřejmě disk, je tam reklama na Rage 2, který bude následovat, je tam vlastně kód potom na tu edici, kterou jsem si zakoupil, takže to vám nebudu ukazovat, ale můžu udělat disk a ukázat, pod tím je Fallout 76 a vlastně 1776 až 2076 a mně se opravdu tady tenhle steelbook strašně moc líbí. Ještě se pojáme, jo, máme to na obou dvou stranách. Tak, tohle je steelbook.
nechám, ať nespadne. Dále. Máme tady mapu, která má svítit ve tmě. A my se na ní můžeme teďka trošku víc podívat, protože mě to zajímalo. Mapa asi se bude muset nasvítit světlem a když se zhasne, tak by měla svítit. No, nevím, jestli to budeme zkoušet. Myslím, že bude trvat, než vůbec tu mapu toho... Je to mapa West Virginie, kde se odehrává vlastně příběh ze hry. Já si myslím, že bude teďka problém to narovnat. Ale k ty mapě, už to vidím, oni budou svítit ty cesty. Vlakový a pěší, silnice, dálnice, řeka. Už to vidím, ono je to takový embosovaný, jak steelbook, takže asi když se to nasvítí, no a vidíte, už je to pryč. No a k tomu jsou všelijaký tady takovýhle figurky, já to taky otevřu, protože já si to prostě tady někde vystavím k ty helmě. Edice stála 200 euro u nás. Takže jako 5500 není moc. Už teď se nabízí u překupníků za 8 až 10 tisíc korun. Aspoň teda u nás. Tak, dám tady ty figurky. A třeba se nám díky tomu povede konečně na to postavit, no ale to asi tím tak nezatěžkám. Ale mohl bych možná. To asi bude chtít zarámovat. To asi půjde do obrazu. No, takže můžete tady mít různý právě panáčky ze hry. Tohle asi nějak nepostavím. Ale zkusím vám to tady vystavit, ať ta mapa je vidět. No. No, ještě tady pár modrých. Jsou vlastně lidi z Valutu, modří. A všechno ostatní jsou vlastně ty. Takže asi když to nasvítím teďka a pak zhasnu to, vyzkouším večer, tak by mapa měla svítit. Já to pak zkusím jak natočit a hodit samostatně k tomu videí někam do prostředka, jak to bude vypadat. Tak. To je obsahově všechno. A na závěr to nejdůležitější. Vytáhneme vrchní polystyrenový přebal a už na nás kouká. Dámy a pánové. Tady máme helmu Fallout 76. Je to nositelná replika. Uvnitř. A nás vykoukne ještě jedna věc, to je taška na tu helmu, abyste ho nemuseli furt nosit, když pojete na cosplay, tak si ji můžete dát do téhle tašky a v téhle tašce to jako takhle nosit, abyste to nemuseli mít na hlavě pořád. Okay. No. Co helma umí nebo neumí? Helma je samozřejmě plastová, je šíleně lehká. Baterky už jsem do ní dal, umisťujete je dovnitř ze spodu. Co ale mě hrozně moc zarazilo po tom, co se dovnitř kouknete a začnete je umisťovat, tak to, jak ta helma je vlastně uvnitř udělaná, můžu říct, že to je absolutně odfláknuté a vůbec to nemá cenu tu, jakou si za to účtovali, protože podle mě je to absolutně odporný a odporně udělaný. Prostě, když vám potom ukážu srovnání Fallout 76 a Titanfall 2 helmy nositelný na hlavu, tak je to opravdu obrovský rozdíl. Takže, ovládáte tlačítkama na boku, pokud někdo z vás měl třeba Titanfall 2, tak ví, jak se to dělá. Tady by po zapnutí se měl rožnout vrchní reflektor. Tady by měla helma vydávat zvuk, který všichni znáte, když zapínáme vlastně ve Falloutu v Pitboyi VOD systém. A tady to spodní tlačítko na levé straně slouží k vlastně úpravě hlavy. Kurva do piče.
A tady tohle spodní tlačítko vlastně slouží k úpravu hlasu, protože je tam modulátor hlasu, aby vám to měl převést vlastně váš hlas na to, jak ta helma má znít. Takže my to zkusíme. Já si ho teďka nasadím, ukážu, jak to vypadá, zkusím v tom něco promluvit a pak to můžeme ještě víc kritizovat samozřejmě. Takže. Ahoj, slyšíte mě? No, takže jde vidět, že tomu není ale vůbec rozumět. Rozumíš mě, Filipe? No. Ani Filip neví, že na něm mluvím. No. Ah. Slyšel jsi něco? Já. Rozuměl jsi, ne? Jak to zní? Nešlo vůbec rozumět, co říkám, že? Ani. S ozvěnou. No, s ozvěnou, OK. Takže, já když tak zakryju ze zpátky svou plešatou hlavu a poprosím Filipa, aby mě podal Titanfall 2. Aby jsme to mohli srovnat trošku, jo? Takže tohle je nositelná helma na hlavu Titanfall 2, tohle je Fallout 76. Cenově jsou ty edice trochu podobné, za to tohle mě stálo asi 7 tisíc, tohle mě stálo 5 tisíc, úplně nový, tohle už jsem koupil vlastně taky nový. Můžu říct, že tohle je úplně krásně vymodelovaný model, vymazlený, nabarvený, s kterým si pohráli. Tohle je prostě kus hovna, který stříkli šedou barvou a dali tam jedno hejbátko, tím je to všechno. Vevnitř, kdybyste to uviděli, fakt jak je to udělaný, tam je to prostě popraskaný a ty spoje jsou normálně, já to zkusím ukázat, zalepený takhle bílým lepidlem a prostě vůbec, že by to někdo utřel, udělal, ty dráty jsou tam normálně takhle přelepeny izolepou. Jo, tady prostě ty dráty odstávají. Vršek máte, pokud z vás někdo svařoval, jak je to, jak i v Titanfallu, kus vlastně vrchu svářecký kukli, který si vzadu vlastně upnete na hlavu podle toho, jakou máte širokou, ale poprvé, když jsem na to zabral, tak to absolutně nefunguje a upadává to. Takže je to prostě úplně lagricovej kus hovna. Když se podívám na hledí, vůbec přes něho nevidím, prostě v Titanfallu vidím, i když si zapnu, tady se dá, já nevím na kterou stranu, rozsvítit, když ho rozsvítím, ani nerozsvítím, vidím v tom úplně krásně, helma sedí, má nahoře udělaný vypoustrování, aby vás netlačila, tady to tlačí, jo, tady prostě si to neutáhnete, jo, to nejde, to prostě vyskakuje, pokud někomu to funguje, tak mě to nefunguje a opravdu s tím umím pracovat, jako umím si to utáhnout, ale nefunguje to, vyskakuje to, je to prostě lagricovaj šunt, jo. Svítí to tady jakýmsi jedním čímsi, co ani nesvítí, když srovnám k tomu tady ten fol, který jsem si rozsvítím tady i s laserem, dokonce mluví, pardon. A i mluví, jo, prostě ta helma má nahraných pár nějakých věd, ale je to prostě milionkrát lepší, jak tady nějaký modulátor hlasu, který prostě nefunguje. Nic v tom nevidíte, tady se jednou nadechnete a okamžitě se vám to hledí zamlžit nehorázným stylem. Ten Titanfall byl aspoň vychytaný, já jsem ho měl jeden večer 3 nebo 4 hodiny na hlavě a vydržel jsem v něm prostě, jo, docela snadno. V tomhle vůbec nevidíte nic a prostě opravdu, pokud někdo o tom přemýšlíte, že byste si tohle chtěl koupit, u překupníků za cenu 8 až 10 tisíc, tak vám doporučuji rozhodně si kupte a sežeňte tohle, počkejte si, protože tohle je prostě tak možná na vystavení. Ani na ty cosplay to nebude moc dobře funkční, protože v tom fakt nic moc nevidíte, je to úplně lagricový, nelíbí se mně to ani moc. Fakt jsem se na tu edici hrozně moc těšil a prostě myslel jsem si, že to bude tak udělaný dobře, jak je aspoň ta Titanfall, ale ne, takže a hlavně nejhorší je ta absence toho stojánku, jo, prostě je to problém k tomu sakra dát tady ten stojánek, to si to mám prostě někde válet nebo něco, OK, dobrý. Fakt jsem z toho docela naštvaný, protože se mi to nelíbí a fakt jsem z toho zklamaný. Takže pokud někdo z vás na to má jiný názor, tak mě ho napište, ale já bych za tohle dal možná tak maximálně 100 euro a to jenom díky té hře, kterou jsem si nainstaloval, půjdu si teďka zahrát. No. Ta stojí pre ještě za větší hovno, jak ta helma. Takže já si myslím, že si tentokrát kluci z Bethesdy pěkně nadělali do trenek. A co se dá dělat? No, hru opačujou a vylepčujou, s helmou už nic neudělají a já jsem celkem zklamán, takže ode mě je to vše. Jestli máte jiný názor, napište mi ho do komentáře. Já jsem Dead Dealer, s vámi se loučím.